Ty 4 roky, co jsem byl ve Švýcarsku, já jsem tam pracoval jenom v sezóně a prvně v životě to pro mě vyšlo tak, že vždy v listopadu jsem byl doma a mohl jsem si toho svatýho Martina s rodinou užít. Vždycky jsem si připravil 4-chodový menu, který jsem tam připravoval 2 dny. Pak jsme pozvali rodinu a užili jsme si tyhle svátky společně. A bylo to úžasný, uvědomil jsem si potenciál toho svátku, jak to může semknout rodinu dohromady a chtěl jsem, samozřejmě jsem si to vzal sebou sem do Kastoru a chtěl bych to dopřát všem, kdo si to nemůžou dovolit jen tak připravit doma. Jako předkrm jsou ravioli. Ravioli byl nápad našeho šéfkuchaře. Ravioli budou plněné husím konfitem, kozím sýrem, k tomu jsme doplnili omáčku nebo pěnu z bílého vína. Hlavní chod evokuje klasickou přípravu svatomartinský husy, která se peče s nádivkou, z jablky. Akorát my jsme to pojali trošku moderněji, celou husu jsme rozebrali, protože myslím si, nebo jsem si jistý, že každá ta část té husy vyžaduje trošku jinou péči, jinou přípravu. Proto jsme vzali stehínka, ty jsme skonfitovali, jablka jsme tam teda dali taky, ale ještě jsme to vylepšili, že jsme tam přidali cider. Husí prsa, ty jsme zase naložili do tymiánu, do soli a vyudělili jsme si to. A samozřejmě nádivka na tom talíři nebude chybět. A jako další přílohu jsme zvolili červený zelí, což je klasika, ta tam taky neodmyslitelně patří. A bramborový lokše. Samozřejmě pečený na sádle, to je pro tady tu ingredienci hodně, hodně důležitý. Tenhle recept na cheesecake jsem si vzal ze Švýcarska. Mám ho taky od našeho šéfkuchaře. Byl úplně úžasný, nejlepší cheesecake, co jsem kdy jedl. Ten cheesecake je úplně jiný, než známe v České republice. Je měkoučkej, je vláčnej a je to způsobený těma žloutkama, tím kvalitním sýrem, vysokotučným, který tam je. To celé jsme samozřejmě spojili s tématikou svatého Martina, takže jsme přidali oříšky a na naše nový menu jsme teď přidali makovou zmrzlinu, která má obrovský úspěch. Já osobně ji miluju, byl to nápad mojí ženy, já jí tam dát, za to moc děkuju. A k tomu, jak jinak než švestky, celý jsme to teda dali dohromady a udělali jsme tenhle desert. Takových těch klasických menu je hromada, všude kolem. Klasický stehno, předkrm paštika, že jo, a desert to má každý. My to chceme dělat trošku jinak. A naše restaurace není nafukovací, takže kdo bude chtít ochutnat něco speciálního, tak přijde a věřím, že bude spokojený.